kolegové, jmenuji se Ondřej Hýsek a reprezentuji politickou stranu Moravané. Naším cílem je obnovení samosprávy historických zemí Čech, Moravy a Slezska a vytvoření samosprávného hlavního města Prahy. Důvodem je to, že samospráva našich zemí byla ukradena komunistickým režimem v roce 1949 a po roce 1989 nebyla obnovena. Proto jsme se rozhodli kandidovat v evropských volbách a prosíme vás o váš hlas, protože chceme vrátit Moravu na mapu Evropy. Toto snažení má smysl, je spravedlivé a je praktické. Děkuji vám.